Čau, tady je Niblos, vítám vás tady po dlouhý době, no a dneska, tak tady máme Rivals, což asi jste moc nečekali, protože já spíš natáčím Minecraft, Bedwars a tak. A ještě k tomu tak jsem nenatáčel asi 2 nebo 3 měsíce. No, protože prostě budu upřímnej, se mi nechtělo vůbec natáčet a editovat, takže tak, ale teď budu možná aktivní. No, ještě jenom jsem se chtěl všem omluvit, že jsem teď nenatáčela aktivně, ale teď už se to snad vydaří. Takže doufám, že budete mít na co koukat, no a my jdeme na to. Takže máme tady arénu a já se vezmu to. Mám hodně zbraní docela, takže mám z čeho vybírat. Já mám vypnutý, no tak to bylo úplně špatný. A nejsem vůbec rozehranej na rival. Jo, aha, takže takto. On má snipu. No to je těžký, ale udělat takto. Ještě když má snipu. On aspoň není na mobilu. Jo, aha, Co mám dělat? To uděláme takto. Já jsem za snipou docela dobrý, bych řekl. Ale nejsem vůbec rozehraný. Takže nevím, jak to úplně půjdem. Kdybyste chtěli víc takovýchto videí, tak dejte like a odběr. Zaškrtněte si zvoneček, aby vám další podobná videa prostě, abyste oni nepřišli. A dal jsem 2 heady sám, takže sniperka mi asi docela dám. Když tak mi rozhodně řekněte nápady, jaký mám natáčet, jestli mám natáčet jakože buď jenom Minecraft, nebo jenom Roblox, nebo jestli to mám střídat a jakou minihru mám když tak hrát. Protože rozhodně nebudu hrát jenom Rivals, budu hrát i Bedwars, ale to bych jsem nechal možná trošku na příště, protože můj kanál také je jenom z Bedwars. A ještě jednou říkám, že jsem natáčel, protože se mi třeba vůbec nechtělo, nebudu se nějak vymlouvat, prostě se mi nechtělo. Byl jsem totálně línej, ale už je to jiný. A ještě jsem vám chtěl říct, že možná tak můžeme udělat někdy soutěž třeba o skin caseku, by jsem koupil možná. To bychom někdy mohli udělat, ale to možná někdy příště. Nemám robuxy. Tak to řeknu. On si vzal štít, ale já mám ještě noží, kamaráda. Wait. No, co to? No, ho zablokovat, no, nice. 1 heda. Aha, to už je konec, takže tam ještě to nedám. Dneska bych si chtěl nafarmit větší level trošku. Bro, co to je? 1 heda. No, no, dobrý. On má taky snipu. A on je na mobilu. Získáš na 4 klíče, nice. Mám 269 klíčků. Tak to je dobrý. Kdyby se někdo ptal, na co šetřím, tak já vlastně nešetřím na nic. Já prostě mám 3 komba, který, ne dof. Já prostě používám 3 komba, nebo kity, který používám furt a nemám zapotřebí prostě používat, no, si koupit nějaký jiný zbraně, když používám jakoby furt ty stejný. Co jsem pak napsala, nevím ani. No, kdyby se nějak sekal mikrofon, tak se omlouvám. Protože já jsem točil jako nějaký jiný video na příště a tam jsem totálně sekal mikrofon, takže to ani vydávat nebudu. Odkud?
Kamo, to jsi neudělal. Kdyby šel jako vážně na záda, co mám proti... To se mělo jako dělat. Tak Capek je totální spamer třeba. Tak jsme tu znova. Hop, hop. Jdem na to, koncem připravený. Jako už jsem rozehřátý. Ale se bych teď umřel, tak to by byl file ran down. A mi přijde zase do... Já jsem to věděl. Super. Jakože ta dump. Ta sniperka tak je třeba strašně OP, ale hodně lidem to nepřijde, protože dává jenom za 50 normálně, ale když trefím headu, tak to dá za 150. Ono to je docela jednoduchý na počítači, pokud nejsi na mobilu a máš autoshot. No nic. Abych se mohl healovat. Ok, já si to dám už teď, aby jsem měl plný. To protože nikdy nevíš. Ne, co mám dělat a panikařím. No nic. Že neoslepo. A on je v té snajpě lepší než já. Já se bojím, že tady přijde ten druhý a totálně mi dá. No, výborně. Já mám ještě jeden, hop. Proč jsem to hodil, to byl nejvíc zbytečný flashbang. Jo, kdyby se z vás někdo ptal, tak mám černý flashbang, aby když večer hraju, tak prostě abych ten flashbang nedostal i v realitě a neoslepl. Protože už tady jsem slep. Ne, ještě nejsem. Ještě se divím, že jsem naslep. Kam mám aim, blbej. Ten bude čekat. Já už nemám žádný... Sorry, že jsem tako nemluvil, já jsem se strašně soustředil. Já už nevím, co jsem to chtěl říct. No, to je jedno. Kámo, tak to... nice. Ona sol, bro. Podívej se nahoru. Co bro? My shoe literally going to... I nevím anglicky, no. A co jako to není moje chyba? Pojď sem! Pojď sem! No, dobrý. Flashbang. No tak nic. On si moc stěžuje. To jsem moc dobrý. Kam úplně vidím, jak teď jsem řekl, že jsem dobrý, tak mi dá hnedka headu. A dopak je oslepený. No, že já jsem vůbec něco říkal. On si vážně vzal spammer jeden. Spamovač. Za 150. Cože? Kokso. To ani nevím, jak jsem dal tomu druhému za 150. Já tam dám zpomalený záběr. To ani nevím, jak se stalo. Kokso. To
Jakože fakt nevím. Za 50. No ale on chodí na blízko. Tam co to je? Proč ho nemůžu trefit? Tak co tam mám asi dělat? Pojď, kámo. Pojď. Tamhle. Dole. A co chceš dělat? Tam, on je u tebe. Aha. Kamo, co dělá? Proč hodil jsem? Prosím, ať to dám, ten cápek musí mít low. Vyhráli jsme, takže tohle by bylo pro dnešní video. Konec, takže dejte like a odběr a uvidíme se u dalšího videa.